Zdravím. Chtěl jsem se zeptat, jak jste letos uspěli s líhnutím kuřátek, krňátek, tak jak jsem vám ukazoval. Já se dneska musím hodně pochlubit, protože opravdu letos se mi hodně dařilo. A začnu, no, ukázka bude tady den u králíkárny. Já totiž si dávám kvočny takhle zvlášť. Oni mi tady takhle krásně sedí na vajíčkách, jo, no jo, jak se to hlídá, vidíte to? No jo, jsou tam, viď, no jo, máže tam, tak. A tady mám další. Jo. No jo, neboj. Vidíte, jsou tam, no jo. Tak, nevezmu, neboj. To jsou takové poctivky, které krásně sedí. A pak tady mám jednu takovou nepoctivku, která pořád se sedí na vajíčkách. Ale vždycky se ji nějakým způsobem záhadným rozbijou, nebo je sama rozklove, nevím proč. A já jsem udělal takový fígl. Dal jsem 30 vajíček do líhně. A když se těm tomuhle té slepičce měly líhnout i její, který ona vlastně ničila, tak jsem jí podstrčil ty z té líhně. Tak koukněte na tu nadílku. A už jsou tady asi 4 dny a dneska je budu dávat ven. Budu pouštět vlastně kvočnu s kuřátkama na dvůr. Trošičku to budu muset udělat tak, aby ostatní slepice tím kuřátkám nežrali granulky malinkatý, jo. Takže to dám trošičku za plot, aby ty malinkatý prošly plotem a ty velký slepice ne, jo. To vám ukážu za chvilinku. A jo, jsem vám chtěl říct, jak to vlastně je. Takže 30 vajíček, z toho jich bylo 6 neopozených, to znamená 24 kuřátek. Bohužel jedno nějakým záhadným způsobem zemřelo a jedno se nevykubalo. Takže když jsem vám říkal, že mám téměř 100% líhnivost, jo, tak vlastně nevyklubalo se jedno jediný z těch opozených. Takže momentálně tady máme 22 kuřat, u kterých se ta kvočna už 4 dny stará, protože nedokáže vysadit ty svoje, ačkoliv bych chtěla, nevím proč. A já teď půjdu je přendat na dvůr mezi ostatní slepice. Tak se na to pojďte podívat. Takže nejprve chytnu slepici, počnu, dám ji na dvůr a postupně k ní budu dávat kuřátka a dám je k plotu, kde budou mít potravu, budou mít svoje granule a budou tady mít i napáječku na vodu, aby se k tomu mohli dostat. Tak, zvědavě, co ty kuřátka budou dělat, že seberu málo. Neboj se o ně, za chvilinku tě je přinesu. Hned ti je budu jedno po druhém podávat. Tak už ti nesu první várku, hele. Podívej se, už půjdou za tebou. Počítejte se mnou. 3, 6. Se ani spočítat nedá a koukněte, jak jim hned jim ukazuje, co mají žrát. Tak. Zdíku, pojď sem, máš tady další. Tady jsou, hele, utíkejte. Tam je máma a tady budete mít granulky. Zanimaj.
tu máme zámlně, ale... To jste krásně viděli. Já vám ještě chci ukázat tu úrodu kachen. Takže koukněte na to. Já dojdu pro krmení. A přivolám je všichni. Tohle to je to moje hejno velký. Jdeme krmit. A oni jdou samozřejmě za mnou. Tak, pojďte holky, kluci, stádečko. Přibližně 60 kachniček. Jsou tady velký, malý, tak jak se to postupně líhlo. Tady mají... Mají mi to i na zem. Oni se o to podívejte, už běž. Tak, občas se na to zamotají slepice. To musíme vyhánět, protože by pro kachně nezbylo nic. Tak, a už je to tam. Hej, to můžete vidět v plný kráse. Takže takhle vypadá jej teda kachňata, který se vylíhnou podle mýho návodu. Samozřejmě doufám, že jste se řídili mými rady a nedali jste na nějaký hlouposti, který se na internetu všude píšou. Také to prostě vypadá, když se to dělá tak, jak to dělám já. Radost pohledět na tu úrodičku. Jinak i když jsou to kachny, mají tady svůj takovýhle bazéneček. Je to vodní pták, tak čas od času se může stát, že se vám tam nějaká kachnička utopí. Dávejte na to pozor. Když je prostě takhle bazének a i když je napuštěný nahoru, tak samozřejmě přes den zasvítí sluníčko, nějaká voda se odpaří, něco ty kachny vycákají, něco vypijou a potom prostě mají ty malinkatý kachňátka vysoko na to, aby vylezly, tak se to může stát, že se jakoby promáčejí a utopí se tam, vysílí se a utopí, když je to kachna. Takže nějaký takhle prchínko, jako tam mám já, aby to mohlo prostě vylejzat, i když prostě je tam málo vody, jo. Je to docela, řekl bych, zásadní věc, která se týká tohohle koupání, jo. Měl jsem tam ve zprávách od nějaký paní dotaz ohledně toho, jak je to s kachňatama, jestli se mají koupat nebo nemají, že prej až do přepeření, což je zhruba v nějakých 3-4 měsících, že prý by se neměli vůbec koupat, no tak jako to je opravdu nesmysl všech nesmyslů, že jo, vodní pták, aby nešel do vody. A když krmíte potom nějakým tím hrubým krmením, jako je pšenice, tak opravdu je potřeba, aby ty ptáci, ty kachny měli přístup k vodě, jo. Oni všechno prostě musí zapíjet, jak jsou to granule, ať je to cokoliv, musí to zapíjet. No, takže oni si vždycky také naberou do zobáku a už si utíkají, aby to prostě jakoby zapili, no. A jde už jsou dokonce i vidět ty první dva kačeři, že jsou to teda kačeři, to se pozná podle zobáků, že mají, jo, podle barvy zobáků, ale už začínají přepeřovat a jsou jim vlastně, jestli to dobře počítám, nějaký tři měsíce, možná 3,5, nevím přesně, to nepamatuju. No, už je to prostě normální jateční velikost, jo, takže... Počkáme, až nebudu ve špičkách a asi půjdu, no. Jinak kachny samozřejmě milují trávu, takže prostě na pastvu, jo, budím trávu házet, anebo
prostě pokud je možnost, tak je nechat tam, aby si ji sami jakoby nazobali. Ušetříte na spoustě krmení. Já si tady kolikrát sednu a koukám, protože je to opravdu nádhera, no. A jak jsme se bavili vlastně na začátku, nebo v tom prvním videu o tom líhnutí v umělé líně, tak tam jsem říkal, že prostě tady se to kříží běžci s těma rovenkama a je to úplně bombastická záležitost, jo, protože opravdu ty rovenky jsou tak prokřížený, že prostě úspěšnost by tam byla fakt jako minimální, jo. Takže díky tomu, že se to kříží s těma běžcema, můžete za jakýmakoliv kachnama, jo, tak potom, jinak ty kachny jsou veliký, podívejte se, to je loď úplná, jo, to není, jo. Tak tam toho prostě masa je dost, no. Čistých běžců tady asi moc nebude. Také z těch větších jsem koukal, že tam budou asi 3-4. U těch úplně malinkatých ještě nevím. Takže super, no. Tak a já potom ještě, až tady udělám to, co potřebuji, až nakrmím, tak ještě se koukneme na ty kuřata, který jsem včera dával skvočnou ven, jo. Jinak už jsem slyšel i názor, prostě takovouhle slepici, která prostě rozbíjí vajíčka, bych vyhodil, která je k ničemu, třeba by na pekáč. Já říkám, každá má svoji šanci a ona se nám vlastně vrátila to svoje nevysazování vajec tím, že prostě si odvodí tadyhle kuřata a je to. Takže takhle vypadá to krásné hejno. Hele. On mají mámu, tam na bramborách. No jo, ale už jim ho nese bramburku, no jo. Jízakem to vyplivne. Učí je, co mají žrát. Takhle ukazuje. Jen tak mimochodem, také to dělává i třeba kohout. Ne tady v tom množství, co mám, ale když jsem jich mýval dřív, tak kohout prostě měl svých pár slepiček. Našel něco k žrádlu, vydal takový divný zvuk, zavolal si svoje slepice a těm to předal, jo. Takže teď to vlastně dělá kvočna takhle s kuřatama. No a tady jde za plotem, jsem mi to hodil tady na stranu. Kuřátka dojdou na vodu a na granulky. No jo, ještě tam v té džungli trošku blouděj. Druhý den venku, ale už to zvládají. Velký slepice prostě jsou oddělení, protože oni by jim tohle všechno sežrali a to mají krásně zařízený. Na závěr bych vám chtěl ještě ukázat, jak poznat nebo rozpoznat normální slepici, která snáší vajíčka od kvočny, která na těch vajíčkách chce sedět. Musíme proto do kurníku, tak pojďte se mnou. Tady normálně sedí slepice a snáší vajíčka, jo, a ta se hned vyplašila, jo, no jo, neboj se nic, tak ta určitě asi na vajíčkách sedět nebude chtít, jo, tadle by se koukala, a možná, že by chtěla, ne, ta určitě ne, podívejte, vidíte, jsou to ani nehne, no a ta se ještě rozčiluje, ale to ne, že by bránila svoji snůžku, jenom to prostě jako potvora, jo.
Hele, podívejte, tadyhle ta, to bude ona, to bude ona. Slyšíte ten zvuk, jaký vydává? To je prostě chvočná, která chce sedí na vajíčka. Já ji vezmu do ruky, já ještě vám něco ukážu. Tak. Neboj, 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 neboj. Neboj se. Mám si ukázat, že slepice, která sedí, nebo chce sedět na vajíčkách, tak má holý bříško. Má tady na žinu, aby mohla zahřívat ty vajíčka. Ona je nezahřívá. Ona je nezahřívá peří, no, jak by si někdo mohl myslet. Ona je zahřívá svým tělem, jo. Když vezmu třeba tuhle, jak tady se rozčiluje. Jo. Hele, tak ta žádnou nažinu nemá, vidíte to? Ta má normálně prostě všude peří, jo. Až bude chtít sedět na vajíčkách, jako tadyhleta, tak prostě to peří tam ztratí, nebo se vyškube, to já už nevím, ale prostě tak to je, jo. Takže, to je takový jenom návod, jak rozpoznat slepici, která snáší, a ta, která na nich taky vajíčka chce sedět, která vám může vysedit místo líně. Tak, z mý strany všechno. Doufám teda, že se vám video líbilo a že vám bude užitečný. Mějte se fajn.